parlamentních volbách stál za kampaní Pirátů. V těch prezidentských pracoval pro expremiéra Mirka Topolánka. Piráti uspěli, Topolánek propadl. V čem se obě kampaně lišily? Byla vůbec šance během pouhých pár týdnů změnit Topolánkovo image a získat přízeň veřejnosti? A jaké to je, když v kampani prodáváte pokaždé jiné politické ideje? Mým dnešním hostem je reklamní a politický marketér a také publicista Jakub Horák. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Kývl jste hned na nabídku Mirka Topolánka pomáhat mu s prezidentskou kampaní? Ano, trvalo mi to asi vteřinu. Já jsem předtím viděl tu jeho tiskovku a líbilo se mi, s jakým nasazením do toho jde. A když mě oslovili, tak jsem se tak vteřinu rozmýšlel, to je rozdíl dělat tu prezidentskou kampaň a nedělat jí, a mně se to jako nápad líbilo. A měli jste třeba už v té době, když vás oslovil s tou nabídkou, nějaká data? Neměli jsme žádná data. V podstatě to je, v marketingu se říká, že když máme data, tak následujeme data, a pokud jediné, co máme, je nějaký názor, tak následujeme ten svůj. Já jsem ten svůj následoval a pak, když jsem za zhruba 10 dní dostal první data, ze kterých vyplývalo, že Mirek Topolánek je nepřijatelný pro 75% české populace, tak jsem se maličko zhrozil, protože já jsem udělal tu klasickou chybu v úsudku jako příslušník té pražské liberální bubliny. Já vlastně na pravicovou vládu Mirka Topolánka a Petra Nečase vzpomínám nejen prizmatem těch kauz, dalí a Řebíček, ale vlastně jako na vlády, které zaváděly checkpointy, zaváděly digitalizaci, datové schránky. Na tu digitalizaci od té doby nikdo vlastně nesáhl. Takže já jsem se nedomníval, že je takhle radikálně nepřijatelný pro většinu veřejnosti. A to bylo zhruba kdy? Kdy jste se to dozvěděli? Polovina prosince? Myslím, já už jsem jako duchem v únoru, takže já si to nepamatuju, ale bylo to 10 dní poté, co jsme vlastně zahájili práci na té kampani. A co jste dělali dál? To se potom nabízí téměř si říct, nevzdáme to radši, když vidím ta čísla. Když se do něčeho pustíte, tak to nemůžete vzdávat. Jednak je to vaše práce a jednak se kolem vás začnou shromažďovat lidi, kterým se to líbí, kteří vám dávají podporu, různě pomáhají. A to člověka vždycky strhne v té kampani. Je to strašně zajímavá práce. Ten strach byl vlastně pouze z těch dat, protože ještě asi 14 dní před koncem minulých prezidentských voleb, kde byl Karel Schwarzenberg a Miloš Zeman a ex-premiér Fischer, tak vlastně ten Karel Schwarzenberg měl taky velice mizerná čísla a pak se to zlomilo. Čili i Mirek Topolánek očekával, že dojde k takzvanému mentálnímu zlomu, že vlastně ti voliči si řeknou, no tak dobře, tak sice měl za známé různé podivné existence, ale věříme mu, protože je to třeba silný prezident, nebo souhlasíme s jeho názory, nebo si myslíme, že je potřeba politický prezident, ne prostě někdo z úplně jiné sféry. On v to doufal, nestalo se tak, takže v podstatě skončil na 4. nebo 5. místě, tuším. Tyhle jeho naděje dost možná posílil třeba i průzkum společnosti Phoenix Research Online, který vyšel tuším 27. prosince a který Mirku Topolánkovi naměřil podporu 15% voličů. V zápětí agentura SANEP naměřila dokonce 17%. Jak je to možné? Jak je možné, že došlo k takovému rozdílu s tou realitou? Je to možné, takže oba dva ty průzkumy, takzvané, to nebyly průzkumy, ale byly to ankety. Tam je to uvedeno. To znamená, vlastně to nebylo na nějakém relevantním vzorku, třeba 400 tisíc lidí, byla to anketa, a to je docela možné, že se to trefilo krátce po tom jeho vstupu do té kampaně, kdy okamžitě spadly sáskové kurzy z 200:1 na 5:1 a řada i novinářů a lidí té liberální názorové bubliny vlastně byla propadla takové lehké euforii, že vlastně tam vstupuje on, čemu vstoupil s velkou razancí. Já se domnívám, že tyhle ty ankety zřejmě proběhly právě v té době, navíc si možná někdo udělal třeba v Praze, a proto to je tak radikálně jiný posun. Jakmile samozřejmě začaly vycházet průzkumy, skutečné průzkumy od Kantaru nebo STEMu, tak tam se vlastně ukázala ta reálná čísla, která se až dokonce moc nezměnila. Takže v podstatě věřit těmto anketám pro voliče nemá příliš velkou vypovídací hodnotu. Musíte rozumět, musíte se vždycky podívat, co je tam napsaný tím malým písmem, to znamená, jaká je to metodologie. Když je tam napsaný, že to je anketa, no tak to je anketa. Když je tam napsaný, že to je průzkum na nějakém vzorku, tak to má samozřejmě větší relevanci. A další věc je, že ještě
ty různé agentury mají různou relevanci. To znamená, můžete téměř 100% věřit Kantaru, Stemu, potom někde v takovém tom poli, kdy jako můžete věřit a nemusíte, je Media Research. A potom jsou ještě zase další firmy. Omlouvám se, jestli jsem na nějakou dobrou zapomněl, ale nenosím je všechny v hlavě. Mimochodem, máte pocit, že se vám během těch pár týdnů podařilo to Polánkovu image alespoň vylepšit, když ne? Tedy on tedy ten výsledek tomu moc nenapovídá, popravdě řečeno, ale přesto, jestli třeba máte pocit, že se dokázalo na tom odvést nějaký kus práce? Určitě. Celá řada lidí mi říkala, že je překvapilo, jak byl dobrý v těch diskuzích. Dokonce v hodnocení všech diskuzí na iDnesu, na Novinkách, na Hospodářských novinách, tak on nikdy nebyl horší než druhý, často byl velice první. Čili spousta lidí viděla, že on má skutečně přehled v zahraniční politice, v domácí politice, má jasně definované názory, má energii. Jenže zásadní rozdíl mezi parlamentními a prezidentskými volbami je v tom, že parlamentní volby, tam si můžete zvolit svého favorita a v tom poměrném systému on získá nějaké zastoupení 10, 15, 7%, kdežto v prezidentské volbě není poměrné zastoupení. Tam je jeden vítěz a všichni ostatní jsou poraženi. To znamená, velká část lidí kalkulovala s tím, že v druhém kole by Topolánek nebyl schopen porazit Zemana, což ostatně z průzkumu vyplývalo, a tudíž to vsadili na jistotu Jiřímu Drahošovi. Teďkon vidíme průzkumy, podle kterých polovina lidí, kteří volili Drahoše, tak ho nevolili kvůli tomu, že on by je přesvědčil, ale proto, že volili vlastně proti Zemanovi. Čili já si myslím, že Topolánek, ty lidi, kteří vlastně jsou inklinují k takovéhle pravicové politice, tak těm ukázal, že je skutečně silný politik, ale v celostátním měřítku to vypadá, že prostě přišel ještě příliš pozdě, že ta nepřijatelnost je pořád příliš vysoká. Ještě jedna věc mě na jeho kampaně zaujala. Jak se mu podařilo na poslední chvíli sehnat tolik poměrně lukrativních billboardovacích ploch? Protože Mirek Topolánek jich měl poměrně dost, do kampaně vstoupil krátce před samotnými volbami. To nebyly obsazené? No, kdyby byly obsazené, tak by asi nesehnal. Jako myslíte, že třeba někdo z nich sundal to, co na nich bylo a místo toho přilepil Topolánka? To by se ten klient určitě ozval. Ta společnost nebo ty společnosti měly ty plochy v záloze s tím, že je nabídnou v druhém kole tomu kandidátovi, který nabídne víc, a někdo z týmu Mirka Topolánka, kdo se zabýval mediálním plánováním, tak tam dokázal udělat dobrý deal, vlastně koupil ty plochy jenom na 14 dní na konec prvního kola, protože mezi námi v tom štábu se samozřejmě ti odborníci tak tušili, jak to asi dopadne, že to na to druhé kolo nevyjde. Ale Mirek Topolánek, ten tomu věřil. Takže billboardovací plochy byly ale od začátku nakoupeny jenom na první kolo. Ne. Vy vidíte, možná jste si mohla všimnout, že část těch ploch visela i v druhém kole, tam stále visel Mirek Topolánek, ale velká část potom byla přelepena. Často Milošem Zemanem, což vedlo k různým úvahám na téma, zda vlastně mu je nedal, ale není to tak. Topolánek podpořil Jiřího Drahoše pro druhé kolo a ta část ploch, které měl na obě kola, tak tam zůstal vlastně ten Topol s tím billboardem Ani vítač, ani kývač, vyset až do konce. Posloucháte 20 minut Radiožurnálu s politickým marketérem Jakubem Horákem. Pojďme ke klíčovým momentům kampaní ostatních kandidátů. Když bychom to vzali postupně, co rozhodlo o vítězství Miloše Zemana? Podle mě rozhodlo, že zaprvé dokázal se zbavit pochybností o jeho zdraví, to znamená, bylo to prohlášení konzíleho lékařů, že je naprosto zdravý, že nemá rakovinu, nemá terminální fázi slinivky. A za druhé, že on vlastně celé 4 roky pracoval, ale nejen výjezdem do krajů, jak to popisují někteří komentátoři, kteří ho nemají rádi, ale on skutečně dokázal přijít s relevantním politickým programem. On jako první dokázal pojmenovat nebezpečí, která by mohla plynout z migrační krize, pokud by byl prosazen nějaký typ přerozdělovacího mechanismu typu kvóty nebo Dublin 4. A on i přes velký odpor vlastně většiny liberálních médií to prosazoval, ten jeho výrok ke štábu, tuším BBC, že my vás tady nechceme, který byl hodnocen jako naprosto antihumanistický a tak dál. Za druhé,
dokázal jasně definovat, jak by to mělo být s přijetím eura. Říká, že euro teď ne. Tam Jiří Drahoš podle mě udělal taktickou chybu, protože v nějaké fázi kampaně, bylo to v době, kdy trochu začal nastupovat Michal Horáček, tak zřejmě, aby se vymezil, tak prohlásil, že chceme euro přijít co nejdřív. Potom v těch televizních debatách z toho opět ustoupil. V těch televizních debatách on vlastně kopíroval politické postoje Miloše Zemana. Taky nechce kvóty, taky nechce migranty, taky teď nechce euro. Vlastně on chce všechno, co Miloš Zeman pouze je slušný na rozdíl od něj. To vyznívá, že tady o Zemanově vítězství rozhodli především jeho dlouhodobé postoje a dlouhodobé názory. Určitě. Ty lidé... Co třeba ta taktika, že nešel do předvolebních debat, že v podstatě celé první kolo přenechal svým soupeřům a dopustil, aby to bylo klání o to, kdo z nich se stane jeho sokem ve druhém kole. Bylo to jeho legitimní rozhodnutí, takhle to udělal, bylo to velice chytré. Myslím si, že tam se určitě i počítalo s taktikou, že se ty kandidáti mezi sebou tak pohádají, že jejich voliči nepůjdou potom k volbám, což se teda nepodařilo. Vlastně všichni až na Kulhánka, ne na Hynka, Heniga, vlastně Jiřího Drahoše podpořili. Nicméně ty debaty v těch 8 lidech byly úplně k ničemu. Jo, to, tam každý vlastně kandidát měl možnost říct 3 věty, to znamená Jiří Drahoš, jak si představuje budoucnost země, Mirek Topolánek, co říká Dalíkovi ve vězení a Petr Hanik něco o nějaké písničce. Takže skutečně vlastně ta prezidentská debata, to klání začalo až v tom druhém kole a kdyby tam Miloš Zeman ještě navíc stál zřejmě za pultíkem s těmi dalšími 8 kandidáty, tak si myslím, že by to vlastně ani fyzicky nezvládl. Čili určitě i tohle to tam hrálo roli. Prošlo mu to a jeho voličům to nevadilo. A jak to, že jeho voličům nevadili očividně podle toho výsledku spekulace o nejasném původu financování Zemanovy kampaně? Myslíte, že to dnes nehraje roli, nebo u jeho voličů to nehraje roli? Víte, voliči Miloše Zemana v podstatě ztratili důvěru v ta média, v Českou televizi, v Hospodářské noviny, v Respekt. Bylo to, zřejmě to někde vyplynulo v dobách té migrační krize, kdy vlastně všichni jim říkali, že kdo se toho bojí, je rasista a že nic takového není a žádné problémy nejsou ani v Německu, ani ve Francii a tak dál. To znamená, oni vlastně tyhle informace už vůbec nevstřebávají. Oni si hledají svoje informace na různých podivuhodných serverech typu Aeronet, z nichž Parlamentní listy jsou ještě takové nejnormálnější vlastně v tom nenormálním segmentu, pak jsou tam úplně šílené weby, ale ty jeho voliči hledají informace tam, takže ono vlastně, oni to vlastně vnímali, že to je nějaký další útok na něj, snaha ho poškodit. Víte, to je velice podobné jako s Andrejem Babišem v případě Čapího hnízda. Jeho voliči vědí, že on ty peníze dotační nějakým způsobem tam sebral zřejmě jako úplně neprávem. Nicméně oni ho berou jako oběť, že vlastně všichni tady kradou z evropských dotací, všichni kradli, ale on jediný to má schytat. Oni jediného chtějí na tom uvařit. To znamená, oni si myslí, že vlastně všichni ty politici nějak čochlují s penězi a zrovna Miloše Zemana by na tom chtěli odsoudit, tak tedy ne. Takže ono je to vlastně ještě posílí, tenhle ten útok. Všechny útoky na Zemana ho posilují. Proto on taky ty reakce vyvolává. A pokud jde o Jiřího Drahoše, kde byla jeho hlavní chyba, proč nevyhrál? Byla to ta neúčast v těch 2 debatách na televizi Nova a na Barrandově a možná i špatný výkon na televizi Prima? Na Barrandově neúčast určitě chyba nebyla, protože tu televizi sledují opravdu buď jen jako masochisti, kteří se chtějí pobavit moderatorskými výkony Soukupa, anebo už skalní příznivci prostě tohoto typu politiky jako Okamury, Zemana a tak dál, tam to nevadilo. Kde to teda skutečně vadilo, byla ta Nova. Byla Nova, protože tam byl velice slabý moderátor, Ray Koranteng, který vlastně nechal Miloše Zemana, ať si tam říká, co chce, jen se na něj uculoval a v tuto chvíli by samozřejmě ta hodina těch milion asi 600 tisíc diváků, nebo kolik to bylo, 1 300 000, tak v tuto chvíli Jiří Drahoš se mohl představit lidem, kteří ho neznali. A bylo to potřeba, protože jsme věděli, že třeba i Česká televize, kde se normálně voliči Miloše Zemana nedívají, tak měla historický rekord v té debatě, která dosahovala 3 miliony. Čili lidé vlastně poprvé mohli slyšet, co ten Jiří Drahoš má za konkrétní názory, kromě toho, že je slušný a že chce být slušný. Někteří analytici, když hodnotí výsledky těch voleb, tak říkají, že Jiřímu Drahošovi chyběly hlasy Mirka Topolánka. Co si o to myslíte?
Mirka Topolánka volili hodně někteří skalní voliči ODS, kteří vlastně v té minulé volbě volili opět volili Miloše Zemana zase na protest proti knížeti, kterého brali za kandidáta té kavárny. To znamená, ti by vlastně v tom prvním kole, kdyby tam nebyl Mirek Topolánek, tak by zřejmě buď by volili Pavla Fischera, který vlastně byl jako nejpravicovější z těch kandidátů, možná Miloše Zemana, ale rozhodně by nevolili Jiřího Drahoše, opět prostě s tou plejádou herců, Svěrák, Uhlíř, Myšík, Mladý, myslím. A opět prostě tenhle ten vlastně ten takový ten duch té revoluce, tak já si myslím, že tyhle lidé tenkrát už toho Zemana volili stejně. No. Takže skutečně připouštíte, že na tom něco pravdy je, že Topolánkovi voliče Drahoš nezískal. Tak Topolánek se svým programem politického, jako stop politickému islámu, potom jako suverenita vůči Evropské unii, tak vlastně oslovuje jiný segment. Jako ten podle mě v nějaké první fázi mohl stáhnout i některé voliče SPD, některé voliče ANO, ale myslím si, že to gro podpory pro Jiřího Drahoše tvořila Topka, možná někteří modernější sociální demokraté a tam ODSka pochopitelně a pak lidé, co třeba vůbec si nevolí v parlamentních volbách a ty program Mirka Topolánka zaujmout nemohl. Říká Jakub Horák, host dnešních 20 minut Radiožurnálu. Jak jsem říkala v úvodu, vy jste v parlamentních volbách pracoval pro Českou pirátskou stranu. Teď tedy pro Mirka Topolánka. Nedělá vám problém, kdybych to hodně zjednodušila, pracovat co volby to pro jinou politickou stranu? Za prvé je to velmi zajímavé, protože člověk pozná nějaké nové lidi a za druhé, samozřejmě, že to člověku problém dělá, protože ono myšlení bolí, což je ostatně, myslím, bonmot Miloše Zemana dokonce. A víte, kdybych já nedělal Piráty, tak bych vlastně zůstal na těch názorových pozicích, které jsem měl předtím, ten velkoměstský liberál, kdy jsem volil TOP 09 a na Piráty bych se koukal a říkal bych, no referendum, jako k čemu referendum, podívejte se, kam to vede, lidové soudy, no to si snad děláte legraci, nějaká parta anarchistů prostě s dredama na hlavě, dělal bych si z nich legraci. Když to takhle jsem měl možnost je potkat zblízka a zjistit, že to je velice zajímavá skupina mladých lidí, kteří něco chtějí změnit, jdou do toho opravdu čestně, sice se dá pochybovat v řadě případech o jejich odborných znalostech, je to prostě přece jenom protestní hnutí, je to prostě taková trošku protestní revoluce, ale rozhodně to není jako to někteří moji přátelé z těch liberálních klubů, kteří je neměli možnost poznat, není to něco, co by se srovnávalo třeba s SPD nebo s nějakou takovouhle jako protistátní, vlastně protisystémovou vlnou. Takže já jsem vždycky za každou takovouhle novou zkušenost vděčný, protože mě to ukazuje, kolik toho ještě o světě nevím. Mirka Topolánka jsem se zase potkal s celou řadou lidí, kteří jsou pravicoví, pracují v různých think tancích, různí novináři z tohohle a zase jsem se začal dívat na tu realitu trošku jinýma očima. Mimo jiné jsem si uvědomil, jak vlastně zdevastovaná je ta populace tím štvaním Andreje Babiše a věcí veřejných a tím novými antikorupčními vlastně vlnami, které ve finále jediné, co přinesly, tak je to odsouzení kabelek Jany Nagyové. Všechny ty tuny zlata a nebo kilogramy zlata, 100 miliony, o kterých Ištván mluvil po zásahu na úřadu vlády, vlastně vymizely a zůstala jenom ta zloba. A já jsem si vlastně uvědomil, že vlastně za vlády Mirka Topolánka, že jsem vlastně volil tenkrát ODSku a že mi to přišlo fajn a s hrůzou jsem zjišťoval, že vlastně lidi mají perspektivu, jako kdyby jsme vycházeli z nějaké děsivě spálené země. A jenom ještě dodám. Pardon, teď já. Což jenom když už jste dvakrát narazil na Andreje Babiše, tak možná stojí za to připomenout, že ale i jemu a jeho hnutí ANO jste vy jednou nabízel své služby. Jasně, mě skontaktoval jeden člověk od Babiše, ale to bylo v roce 2011. To se ještě nevědělo, že se to jmenuje ANO. Oni potřebovali i vymyslet nějaký název. Já jsem jim poslal nějaký návrh, jak by se dala dělat komunikační strategie.
strategie. Ovšem za týden později jsem šel s Ivanem Lamperem z Respektu na pivo a tomu, když jsem se pochlubil, že se mi ozval nějaký Babiš, co zakládá hnutí, tak ten mi vysvětlil STB, KSČ, kdo to je zač. Čili já jsem tu spolupráci s nimi okamžitě přerušil. Na podzim budou komunální volby. Já vím, že to je možná ještě trochu v předstihu, ale budete zase pracovat pro některou ze stran? Nabízí se, jestli se třeba vrátíte k Pirátům. Oni cílí na Prahu. Vy sám jste řekl, že jste z té pražské bubliny, tak už jste pro ně pracoval. Budu pracovat určitě, mám 3 nabídky. V tuhle chvíli se rozhodnu, kterou vezmu. Piráti by byli určitě zajímaví. Jsou tady i další strany, které jsou taky zajímavé. Piráti to nejsou tedy. S Piráti to ani nemohou být, protože dosud nevypsali výběrové řízení. Čili Piráti budou vědět, s kým chtějí pracovat, až vypíší výběrové řízení. Mimochodem, když ještě na závěr bych se na chvíli vrátila k prezidentské volbě, pokud nás třeba poslouchají zájemci o příští prezidentské klání a je jasné, že prezident Miloš Zeman v něm už kandidovat nebude, kdyby měli zahájit kampaň, kdy je potřeba na tom začít pracovat, aby to bylo optimální? No jak vidíme, tak je potřeba zahájit tu kampaň nejméně 2 roky předtím, než ty volby budou. Ten slovenský prezident Kiska, o kterém se mluví jako člověku nepolitickém, který vlastně jako najednou prostě porazil Matadora Fica, tak vlastně několik let předtím provozoval dobročinnou nadaci, kde rozděloval peníze, byl mediálně velice přítomný, pomáhal lidem, čili on, nevím, jestli to dělal s tímhle tím úmyslem, ale každopádně on rozdál a pomohl zprostředkovat, rozdat desítky, stovky milionů korun, čili on byl veřejně známá osoba. A v té dnešní atmosféře, kdy vlastně lidé volají pořád po nových tvářích, nepolitických tvářích, kdy Andrej Babiš se tak ještě pořád zaklíná, že není politik a všichni nechtějí být politici, tak tohle to je ten nejlepší úvod. Nové tváře, ale volby vyhrála stará tvář. Na co byste si vsadil vy? Jaký právě typ osobnosti v těch příštích volbách bude mít šanci? Nová tvář anebo zkušený politik? Já si myslím, že to může být velice dobře někdo z těch kandidátů, kteří tady byli, to znamená, může to být Marek Hilšer, může to být Pavel Fischer. Je to velice pravděpodobné, protože jediný vlastně, kdo z toho nyní už politického spektra by jim dokázal konkurovat, tak je právě Andrej Babiš. To byla poslední odpověď dnešních 20 minut Radiožurnálu s expertem na politický marketing Jakubem Horákem. Díky za návštěvu. Na shledanou. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.